Ještě jednou všem pěkný den. Se hlásíme z dnešní výplavby. Dneska nejdeme na lodi, ale vyrazili jsme na kajakách. Jinak kdo sleduje naše videa, tak a třeba streamy, tak tento kanál určitě zná, protože to je ten, kde normálně plujeme z lodí. A dneska jsme tady jako kajakáři. My pojedeme tady kousek rovně a pak zatočíme tam do mangrovníků. Tam bude víc přírody potom vidět. Tak už tam skoro budeme. Fakt jenom skoro. Ještě se musíme dostat tam za ty stromy. Jedem proti proudu, proti větru, tak je to takový docela těžký. Ale je krásně, tak co by ne. Vidíte, obloha jsem tam zatažená, ale nebýt toho větru, tak je to krásný den. Taková pohodička. My jsme našli průjezd tady do mangrovníků, takže se necháme unášet. Vyjíždíme tady krásně mezi stromy, kde bude naprostá klidná a tichá voda. Tady to bude bomba. Jsme všichni v plném počtu zatím. Jinak, kdo by chtěl něco vidět o mangrovníkách, tak jsou to stromy, kterým se říká čističí oceánu. A to protože, jak můžete vidět, tak ty kořeny, co rostou do země, tak jsou docela nahusto. Takže se mezi něma zachytí spousta věcí. A tady se proplavíme pod. No a když se podíváte nahoru nad sebe, tak třeba tady tohle je ten budoucí kořen. Dokáže to růst docela rychle. Myslím si, že nám pan říkal, že nějakých 20 cm za týden to dokáže vyrůst, jestli se nepletu. A stromy na tomto, teda stromy, listy tady na tomto stromu slouží k tomu, že pohlcují tu sůl z té vody. A když ty listy začnou žloutnout a opadávat, tak to znamená, že už jsou vlastně tak přesolené, že umírají. A narostou nové a ty zase zbavují ten strom té soli, z té slané vody.
tady už vyplouváme z našeho chráněného teritoria zpátky ven a my se teď objevíme u kivestského letiště. Tady ty fáborky, ty nám značí cestu. Tady opouštíme prostory letiště, nebo vod u letiště. A můžete vidět, že už jsou zase fáborky nachystané. Takže víme, že jedeme správně. Je tady i modrý, nevím, co ten modrý značí. Ale každopádně je tam i červené. Thank you.
vidím venek. Tak, poslední překážka. Ta nejnižší. Jo. Ne? A, OK. Takže to ještě není tam, kde bychom chtěli vyjet, nebo spíš nechtěli, bo nás to tady baví v tom. Ještě pojedeme jedním. Tak. A jsme tady. Nádherně jsme to zvládli. Zpátky v Riviera kanálu. Vítr jde s náma. Ještě abychom nezmokli, no. Hi. How are you? Good, good. How are you? Hi. Pěkná loďka. My už se vracíme kanálem zpátky tam k tomu místu, kde jsme se nalodili. Krásný dům tady. Obrovský. Jedeme si jak páni, protože jedeme s větrem. Že nemusí ani moc padlovat, jenom to tak korigovat, aby jsme jeli rovně. Tak já doufám, že se vám tohle video líbilo. Budu rád, pokud mi tu zanecháte nějaký like, koment. Hlavně si přihlásíte odběr. A budu se těšit na viděnou zase brzy. Takže ještě jednou dnešní nedělní kajaking. My se loučíme, takže ahoj.